Čau lidi, toto je moje další návodové video. Protože video OLED reflektoru bylo poměrně složité a zdlouhavé, tak jsem se rozhodl, že tentokrát, protože vyrábím ještě složitější věc, a sice přenosný zesilovač, tak rozdělím teorii a samotnou výrobu do dvou videí. Takže toto je první část a to je teoretické video, kde vlastně vysvětlím tuto schéma, a v druhém videu, které bude za pár chvíl od vydání tohoto, pak bude samotná výroba, opět zrychlené záběry, případně nějaký popis výrobních postupů. Takže tady se díváme na schéma, já bych ho ještě trochu rozdělil, ať se v tom aspoň nějak částečně vyznáme. Takže já tady použiju zvýrazňovač a udělám si čáru. Takže tady teďka jsem růžově zarámoval napájecí část. Zde budou takto 4 litiumionové akumulátory v sérii. Do měsíce by mě měl z Číny přijít měnič, takže pak už tam bude stačit ten akumulátor jeden, ale v tuto chvíli tam dám ještě 3. Takže celkem 4. A to, co je zde v této napájecí části, tady tyto 4 trojúhelníčky, ledky a takové, tak to je ochrana proti přílišnému vybití akumulátoru a zároveň také indikace stavu nabití. No ale abychom pochopili, jak funguje, tak si nejdřív musíme vysvětlit, co vlastně jsou tady tyto trojúhelníčky, jak fungují. Takže tady jsem si překreslil tuto trojúhelníkovou schematickou značku. Je to značka operačního zesilovače, který je v tomto případě použitý jako komparátor. Tady tyto dva vodiče tam nemusí být, ty symbolizují napájení, to znamená, že tady připojím plus a tady připojím minus ze stejnosměrného zdroje, ale to jsem nekreslí, tady to mám konkrétně zakreslený tak, že je zde takový šedivý rámeček a ten je připojený, protože jsou vlastně v jednom pouze 4. Jsem si koupil 14 nožičkový integrovaný obvod, ten vám pak ukážu a jestli řekneme to typové označení, ale teďka zpátky vysvětlení principu. Takže komparátor, jak už název napovídá, z anglického compare, jako porovnávat, tak porovnává dvě hodnoty napětí. Takže zde máme výstup a zde máme poté neinvertující vstup, ten je značený symbolem plus, a zde máme poté invertující vstup, který je značený symbolem minus. No a to porovnávání hodnot funguje tak, že tady pouštíme nějaký napětí, který je oproti minusu kladné, a tady pouštíme taky napětí. Takže já to tady zdůrazním jako dva potenciometry, kterýma můžeme hýbat a tím ovlivňovat hodnotu napětí. Oba tyto potenciometry jsou takto zapojeny jako regulátor napětí, a takže si zde můžeme nastavit libovolné napětí. Takže v okamžiku, kdy tady toto dáme do dolní polohy, ten jezdec, tak zde bude nižší napětí, oproti minusu bude třeba, řekněme, 3 V. A tady to dáme o poznání výše, ten jezdec, takže tady bude oproti minusu třeba 5 V. Tak a toto je ta úžasná věc, kterou komparátor umí. Máme zde teďka na invertujícím vstupu menší napětí než na neinvertujícím vstupu. To znamená, že na tom, co je označené plus, tak je kladnější napětí než na tom, kde je označené minus. Což si můžeme laicky říct, že je to jakoby správně, a tudíž komparátor vrátí logickou jedničku, tedy napětí zdroje. No a v okamžiku, kdy my bychom to tady prohodili a tady bychom trošku přidali, aby tady bylo 5 V, a tady bychom naopak ubrali, aby tady byly 3 V, tak v tom okamžiku je na invertujícím vstupu vyšší napětí než na neinvertujícím, a tudíž podmínka neplatí a na výstupu by byla logická nula, tedy záporné napětí zdroje. Teďka jsme si vysvětlili, jak použít komparátor, a ještě si uvedeme nějaké příklady z praxe. Tak komparátor se například používá jako měření určité fyzikální veličiny, a to provedeme tak, že vyrobíme odporový dělič, kde dáme nějaký rezistor, a tady dáme nějaké čidlo, třeba fotorezistor. Rezistor má konstantní hodnotu, to není důležitý jakou, ale co je důležitý, tak je to, že fotorezistor na základě osvětlení svou hodnotu mění. A tudíž se nám tady na tomto bodě mění napětí. A to můžeme komparátorem porovnávat s napětím referenčním, které můžeme vytvořit třeba zenerovou diodou. Takže já si tady dám takto proti minusu zenerovou diodu. A opět odporový dělič, ten odpor zase není kritický, ta hodnota. A teďka, když tady dám komparátor, tak můžu porovnávat hodnoty napětí na těchto větvích. Takže když třeba tady dám invertující vstup a tady neinvertující, to znamená, že na plusu máme tady referenci, která bude třeba 4 V. A v okamžiku osvětlení nám tady klesne napětí, protože fotorezistor bude mít menší odpor než tento odpor, a tudíž klesne napětí i na invertujícím vstupu, který bude mít teďka nižší napětí než ty 4 V neinvertující, a tudíž komparátor vrátí logickou jedničku a tím může například rozsvítit ledku. Takže tak to si můžeme udělat soumrakový spínač, který
sepne při přesné hodnotě napětí a tedy při přesné hodnotě osvětlení. Takže toto je použití komparátoru. No a jakže teda ty komparátory používám tady? No úplně stejně, protože tady mám zase referenci, tentokrát na invertujícím vstupu, a na tom druhém mám takto trimmer, ten tam slouží pouze jako dělič napětí, abych si mohl napětí z baterie rozdělit a nebylo tak vysoké, protože nebudu mít nějakých 18 V, tak aby se to dalo líp s tím pracovat a porovnávat s tím napětím na referenci, to znamená tady s napětím stabilizovaným tou zenerovou diodou, tak si ho trochu snížím v daném poměru. Těma trimmerama se dají i přesně nastavit spínací úrovně jednotlivých LED diod. To znamená, že já to nastavím tak, aby první rozsvítila tato, to znamená při nejnižším napětí rozsvítí tato, při o trošku vyšším rozsvítí i tato, ovšem tato zůstane svítit a tak až nahoru. Takže jak bude klesat napětí, tak postupně budou ty LED diody zasínat s tím, že až vypne i poslední komparátor, to znamená až i tady bude nižší napětí než napětí na referenci, tak se přes tady tento vodič rozsvítí červená LEDka, která je zapojená proti plusu, to znamená, že bude svítit při úrovni low, zelená zhasne a skrz tady tento transistor se odpojí relé. Takže relé odpojí zbytek zesilovače a tím odpojí zátěž a tím baterie šetří před ještě hlubším vybitím, které by mohlo poškodit. Takže to máme napájecí část a přesouváme se k samotnému zesilovači. V průběhu stříhání videa jsem si uvědomil, že mě tady chybí zpětnovazební rezistor, takže tak to jsem ho tady nakreslil. Je vlastně mezi výstupem výkonové části zesilovače a vstupem operačního zesilovače a má hodnotu 100 kΩ. Takže tady máme opět operační zesilovač, akorát tentokrát nefunguje jako komparátor, ale zesílení signálu, takže na invertující vstup mám připojený přes kondenzátor výstup z telefonu nebo z jacku. Kondenzátor mě oddělí střídavou stejnosměrnou složku, takže zde jde opravdu jenom samotná vlna a nikoli podpůrné napětí, které je zde pro sluchátka například. A na neinvertujícím vstupu je pak vytvořená umělá zem. Já bych to mohl vést i z tady této opravdové země, ale tady toto bude stabilnější, takže tady mám odporový dělič 1:1 a je to vystužené elektrolytickým kondenzátorem. A z výstupu tohoto operačního zesilovače je pak buzen výkonový stupeň s dvěma transistory, z nich jeden je NPN a druhý PNP. Takže toto je zesilovač ve třídě B, tady tento koncový stupeň a zde je pak reproduktor proti zemi. Tady to můžeme takto vidět. To znamená, že my zde máme symetrický zdroj, který má vlastně zde nulu, to řekneme, že je nula, že je zem, a tady tato část zdroje má pak plus 8,4 V přibližně v nabitém stavu litium-ionových akumulátorů a když měřím toto proti nule, tak to má zase minus 8,4 V. Takže když tady přivedu plus, tak se sepne NPN transistor a reproduktor bude pracovat na napětí, které půjde z plusu do země, takže s touto polovinou zdroje, a v případě, že naopak zde půjde minus, tak se sepne PNP transistor a reproduktor bude pracovat v opačné polaritě s druhou polovinou zdroje a tedy se vysune na opačnou stranu. Můžete namítat, že symetrický zdroj zde není úplně nutný, protože zde můžeme dát kondenzátor a zapojit reproduktor proti minusu, taky by to fungovalo, ale já jsem s tím experimentoval na nepájivém kontaktním poli a zjistil jsem, že tak toto hraje výrazně lépe, protože ten kondenzátor by musel mít poměrně velkou kapacitu a ještě ke všemu dobré vlastnosti pro snášení střídavých proudů. Ovšem samozřejmě reproduktor nepracuje s plným napětím zdroje, ale vždycky jenom s polovinou jeho napětí. To znamená vždycky jenom buď to tato část, nebo tato část. Protože vždycky pracuje v podstatě buď to s plusem nebo s mínusem proti středu zdroje. Takže to je tady z této úplně teoretické schematické části všechno a přesouváme se už k něčemu, co je na rozmezí mezi teorií a praxí, ovšem čistá praxe, čistá výroba bude až v druhém videu. A teďka už bych rád mluvil o samotné výrobě. Tady pro účel těchto komparátorů jsem si koupil integrovaný obvod v pouzdře DIP14, má 14 nožiček a obsahuje 4 komparátory a jedná se o integrovaný obvod LM2901N. Tady jako zesilovač použiju operační zesilovač NE5532. Je to v pouzdře DIP8 a jsou tam ty operační zesilovače 2, takže já nejspíš dám vstupy paralelně a jeden z výstupů použiju pro nějaký barevný efekt, kdy mě budou blikat LED diody. Jenom předem upozorním, nebude to indikátor vybuzení s více LED diodama, protože bych zase tam musel dávat spoustu komparátorů anebo poměrně drahý integrovaný bod, který teďka nevím, jak se jmenuje. Takže to udělám pouze tak, aby se zmenšoval a zvětšoval jejich jas. Poté použiju 4 trimery, ty můžou být úplně jakékoliv, protože jsou v roli regulace napětí, ovšem lepší je mít odpor řádu několika kiloohmů, aby jima netekl velký prout a zbytečně se nezatěžovaly. Pak jednotlivé LED diody použiju LED diody s malým odběrem, to budou tady tyto 2 mA,
Tak to zelené, jenom tady ty 2 mAh se nevyrábějí v moc barvách, takže jsem musel koupit 4 zelené, i když jsem chtěl 2 zelené, 2 oranžové a 1 červenou. Takže tady tak to budou LED diody. Resistor ještě dopočítám, ale není potřeba tady počítat s nějakou výkonovou ztrátou, protože ty LED diody jsou opravdu malý a poteče tam proud jenom 2 mA. Relé bylo poměrně drahé, protože tady, když má více spínacích kontaktů, tak bývá docela drahý. Toto má konkrétně 2 přepínací a cívku na 12 V. Já zde mám trošku vyšší napětí, tak snad to nebude vadit a to bude teda zde. Jako referenci použiju 4 V Zenerovy diody a jako hlavní uživatelský vypínač použiju tento kolíbkový spínač. Protože ještě nedošly věci z Číny a ty moduly, takže zatím to udělám tak, že vezmu tyto litium-ionové baterie z notebooku, je to typ 18650, a připájím na ně takovýto konektor a v desce pak budou zdířky, aby baterie šly snadno vytáhnout a nabít, protože tady je důležité ještě zmínit o nabíjení litium-ionových baterií to, že nemůžete nabíjet baterie tak, že byste zde připojili nějaký napětí a baterie by se nabíjely v sérii, ale musíte zde umístit takzvaný balancer, který bude balancovat napětí tak, aby nebyl každý článek na stejnou hodnotu, protože ty články nikdy nebudou úplně shodný, tak aby na jednom nebylo třeba víc než 4,2 V a na druhém naopak méně, protože tím by se přetěžoval a mohl by explodovat. V extrémním případě samozřejmě. Takže opravdu se dají koupit takové nabíječky, které jsou schopny jakoby tady se napojit mezi ty články a tím vlastně udržovat napětí tak, aby každý článek měl v nabitém stavu 4,2 V, což ho nepoškodí. No nicméně zatím články budu takto připojovat jeden po druhém. Tím, že si tady takto dám zdířky a budu je připojovat těm konektorama a nabíjet externě, protože si myslím, že je to nejbezpečnější. Do nabíječky litium-ionových baterií se opravdu zatím nechystám, protože z nich mám docela respekt. Rozhodl jsem se, že celé zařízení zabuduju do tady tohoto přesuvného hrdla a dám zde takto 2 víčka. Tady jsou takto ty trubkové víčka. Uvnitř můžete vidět reproduktor a ještě jednu trubku. Takže tady tento reproduktor já použiju, je to z nějakého rádiopřijímače starého. Protože tady toto si myslím, že je opravdu poměrně odolné a taky si myslím, že to nebude vypadat a znít úplně špatně. Možná pokud to bude vypadat hrozně, jak to nastříkám sprejem ještě na černo, ale to uvidím, až to bude hotový. Vidíš, že ten reproduktor opravdu přesně sedí tady do toho. Takže zde pak navrtám nějakou větší díru, aby ten reproduktor šel slyšet skrz to. Takže ten bude ve dně, bude to monofonní reprodukce a přes ní dám tento kryt na větrák, aby se do reproduktoru nedalo šahat a nějak ho prohýbat případně a poškodit ho tím. Takže to je už teďka opravdu vše tady z tohoto nudnějšího teoretického videa a mé další video bude praktické, kde se podíváme na to, jak to vyrobit. Takže opět to budou zrychlené záběry z výroby, případně nějaký menší komentář.